Jo, takže čau kňok lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to náš vánoční speciál a dneska jsem se rozhodl, že tak už koupím, teda na jednomu z hráčů, který proti mě hrál, se musím vykoknat, protože jsem to fakt natěšenej, a vyhrál proti mě. Hráli jsme dohromady tři, jeden vypadl hned v prvním kole, nebudu vám říkat jméno, protože si ho sám ani nepamatuju, a druhý hrál, pak jsme se ještě domluvili v chatu, že pokud seš tam ty, nevím, jak se jmenuje v realitě, ale ve hře se jmenuje bot, lobíčko, velký A1, nebo nějak tak to je. Mám to i napsaný v chatu. Jo. Mám tady bot, jo, 01A se jmenuje. Tak se jmenoval. Jsou to divný jména, proč, nevím, proč se tak lidi pomenovají. Ale k tomu, k čemu jsem tady směřoval. Já mu chci koupit tady tu Xmas offer, toto. To mám v plánu mu koupit. Stojí to 99 korun, je to fakt výhodný, a pak bych mu za těch 60 gemů, jsme se domluvili, bych mu chtěl koupit tady Red Nose Nitu, abych to dokoupil. A jo, já se připojím na jeho účet teda a šli bychom to koupit. Takže jo, zatím čauky mňauky, jenom se tam musím odsaď dostat, není to fakt lehký, kdyby něco. Takže jo, jsme zpátky, jsem si musel pádět to točí. Jsem na jeho účtu teda, jak vidím, on toho teda nemá dost, má krou, jak vidíme. Já vám teda nebudu ukazovat, co všechno má, on to nechtěl, protože on se prostě to trochu stydí, ale nevím. Řeknu vám, že má 10 000 pohárku. Ale tak to je jedno. Já jsem tady kvůli tomu, abych koupil na tady tým účtu toto. A tak zrovna vešla mamka. Tak. Dveře zavřeme. No a koupíme mu teda Red Nose Nitu. Jo, tady ten skin. Já si myslím, že jsem šťastný. Sice nemá žádný custom efekty, já už jsem koupil teda 30 gemů. Jo, abych si předem řekl, měl 17 asi. Nic, jdem na to, já to tady střihnu, uvidíme se, až to bude koupený. Takže jsme zpátky, platba byla úspěšná, takže máme 60 gemů, pak 1000 coinů a na taru máme 340 těchto tajtech potvor. Dobře, to by bylo. Máme 107 gemů, což je hodně nice, má dost coinů náhodou. No a já mu za těch 107 gemů teda koupím, no když to ta vyhrál, zasloužil si to. Tady Red Nose Nitu. Takže jo, doufám, že budeš šťastný, pokud se mě díváš. A pak, hezký Vánoce. Tak a má limitovaný skin. Takže jo, 28 gemů tě zbylo. Bych tě koupil třeba retro na ně ještě, akorát chybí tě jeden gem. Tak a mě, já ten teďka mám v stáhlech docela dost her. Teď. A teďka tam mám i bankovnictví a všechno a to je prostě, mám to pomalejší už, ne pomalejší, mám to zasekaný takhle, ne zasekaný. No ale doufám, že ta šťastný za tady ten, sakra se znamení, znamení stavit, za tady ten skin, Red Nose Nita. A jo, jestli byste chtěli ještě nějaké videa takové, kde prostě něco kupujem, tak můžeme udělat pak soutěž, či někdy třeba až, třeba příští zimu. Příští zimu by mohla být to něco lepšího, teda soutěž už na. A protože tady to je takový jenom jeden skin, no. Se budeme nalhávat. Já se vrátím na svůj vlastní účet a hned toto. Dobrý, tak jsme zpátky. A tady si zahrám ještě jednu hru, taky za Barleyho. Já bych tady docela asi rád koupil skin, že, ale já teďka už nebudu utrácet. Ale tak by si měli byla tady ta oferka. Neříkám, že to jako není špatný, 99, je to určitě výhodný, 99 korun a máte tam 1000 gemů, 360, 340, text tomu říká PowerPointu, myslím, a 60 gemů. A 60 gemů by vás vyšlo, 30 gemů by vás jenom vyšlo na 50 korun. Tak to vemte tak, že teď to je vlastně, by stalo těch 60 gemů jenom toto. To by jenom stalo 60 gemů, jako. Tak tady máte ještě 1000 coinů k tomu. To je nice. No, rád bych to měl.
Ale můžeme si dát. Dáme se ještě ta jednu hru, dáme si ji třeba s nějakým taky takovým lepším skem. A už nám vlastně může padnout tady ten Lu. Myslím, že se jmenuje Lu, jo, Lu. Lulu, Lulu. Rovno bychom si mohli koupit ten upgrade, akorát já si tady šetřím peníze. Kašlu na to. Jdeme zahrát s Max. A prostě doufám, že je šťastný. Vidíte právě, že to zbývá méně než 10% místa v úložišti. Že mi tady ukáže na videa. S Maxem jsem dlouho nehrál. Já jsem kompletně brblsář, dlouho nehrál. Vím, že jsou říkat ty Brawly Days, tak já to vždycky asi v 10 nebo v 9 zapnu a nevím, kdy se to dává teď. A to se jenom odklichnu a to je podle všechno, co já to hraju. Nice. To bychom mohli solidně zničit. Ale tam někde bude. No nic. Jde mu dohnat. Nice. Nemá šanci. Proti mě zkušené Max. Jo. Asi tak. Jo, to jsem taky zapomněl ukázat, probám, mám na ten ty piny. Jsem se mohl podívat. Jsou kdyby něco ještě tady ty piny, jsem to zvažoval, že dostanete kolik set of 5 pins, use them to community with the other players. Podle mě jsou ty piny k ničemu, to nevyužijete prostě. Podle mě hezčí si koupit skin, tady Red Rose nitu. Red Rose? Red Nose? Nebo Rose? Nose. A prostě mě takovej skin. Já bych mu třeba akorát koupil tady toto. Tady to Holiday Party Franka. Ten je ale drahý jak svíčka, není ničím zajímavé. A nebo tady to Snowmantika, akorát Snowmantika to můžeme udělat soutěž třeba příští rok o něho, pokud tam ještě bude. To je prostě taková, to je takové skin, je taky pěkné, ale proba. Tady ten skin je limitovaný, to je poslední šanci si ho koupit. Tady jako, pak zmizí. Takže jo, tady tím se s váma asi chtěl prozatím rozloučit, už bych se s váma chtěl rozloučit, přeji vám všechno nejlepší na Vánoce. Určitě štědrou nadílku pod stromečkem a jo, to bude asi jedno z posledních videí tady v tým roce, možná ještě vyjde nějaký jedno. A z Battlefieldu možná, teďka mám právě problémy s tím úložištěm, tak nemůžu natáčet moc dlouhý tyto, tak se to právě snažím vyřešit, proto už teďka dva dny nevyšel. A takže zatím, čauky mňauky, čus!